Infogloub.cz, portál o všech známých i neznámých místech na zemi. Tipy na výlety, novinky ze světa letních i zimních outdoorových aktivit. Infogloub.cz, SK nebo EU. Hledáte ideální řešení v oblasti úklidu zahradnických či řemeslných prací? Spolehněte se na profesionály. www.rossiservice.cz. U dalšího dílu pořadu Travel Journal a já jsem velice ráda, že v dnešním pořadu můžu přivítat velice zajímavého hosta a tím je pan Miroslav Jakeš. Dobrý den. Dobrý den. Tak já vás představím jako polárního průvodce a cestovatele. První otázka zní, co si máme představit pod slovem polární průvodce? Tak každý asi ví, co je to průvodce a polární, to znamená, že já se pohybuju v těch polárních oblastech, což je oblast Arktidy. Takže velká zima, ta vás láká. Tam bývá zima, když je zima. Ale v létě třeba takový Grónsko, třeba nebo i na Špicberkách, je tam nad nulou, je tam teplo. V Grónsku rostou. K tomu se všemu ještě dostaneme. Ano. Já se vás jenom zeptám na začátku, jako dítě třeba jste cestoval, jaký jste měl vztah k cestování jako dítě, cestoval se s rodiči, jezdil jste k moři, do teplých krajin, nebo jak jste to měli? Já jako si pamatuju jako kluk, tak jsem hodně sportoval a neměl jsem vyhranění zájem, že bych nečetl jsem nějak knížky, jako třeba Amundsen, který už jako kluk se na to připravoval od mládí, trénoval a že se chce stát polárníkem, tak já vůbec jsem tyhle ty zájmy neměl. Měl jsem dobrý, myslím, vztah k přírodě a ke zvířatům. Pamatuju si, že jsem chtěl dělat chovatele koní, taky jsem chtěl třeba pracovat jako dřevorubec v lese. Nakonec jsem šel studovat strojařinu a poměrně pozdě jsem se dostal k nějakému cestování. Jo. Já vím, že jste prošel docela více zaměstnáními, vlastně, že jste toho prošel docela hodně, než jste se vlastně začal zabývat tím cestovatelským. Prošel jsem, ano, řadu zaměstnání, jak teda v úřadu, což mě moc nebavilo. Já jsem měl vždycky nějakou, spíš takovou, chtěl jsem vidět nějaký výsledek za sebou a dělal jsem i třeba na vrtech jako vrtní dělník. Což jako to je docela zajímavá práce. Vzpomínám na to rád, protože zase jsme byli někde v přírodě, sice někdy těžká práce. A vždycky ale trošku to bylo ty zaměstnání spojeny s tím cestováním. Trošičku, jo, třeba u těch vrtů, když jsem inženýr, tak jsem tam vlastně dělal takovou dělnickou práci, tak mi tam třeba umožnili to, že mi dávali volno na to cestování, anebo se tam dělal v turnuse. A jste cestoval třeba s rodiči někam do těch teplých krajin, nebo? Když jsem byl ještě mladý, tak občas nějaká jen zdovolená s rodiči, ale to cestování zas moc nebylo. A předpokládám, že vás to až možná tolik nebavilo, jenom taková to pasivní dovolená možná? Nebo jaký jste třeba turista, nebo byl jste turista teda v tom? Byl jsem, no potom začínal jsem hodně tak jako trampovat. Zpočátku... Po vlastech českých, nebo? I po vlastech na Sázavě, po Česku a vlastně poprvé do ciziny jsem vyjel až velmi pozdě, až možná po vojně až. A to jsem měl s vodákama do Rumunska. No a to Rumunsko jsem hodně času navštěvoval jako podobně jako třeba Bulharsko. Vlastně to byl socialistický sektor, kam nebyl problém. No ten západ to bylo horší. No a ale myslím, že velký vliv na mou budoucnost, nebo jako, že jsem se dostal k tomu cestování, pokračoval, tak mělo setkání s jedním člověkem, ano, takovým nadšencem, já nechci jmenovat, který vlastně mě nějak... Jsme byli stejného ražení a hodně jsme spolu cestovali a tak to nějak pokračovalo. Jasně. No a teď mě teda řekněte, protože to mě hodně zajímá, to si myslím, že bude velice zajímavé povídání o tom severním pólu a o té Arktidě, protože jak jste se k tomu vlastně dostal poprvé? Kdy jste tam třeba poprvé vyjel, nebo vlastně ty vaše myšlenky k tomu, jak se dostali? No poprvé jsem vyjel do těch polárních oblastí a to byla docela velká expedice v roce 1984, kdy jsme ještě ve trojici přešli z východu na západ Grónsko. Byl to první československý přechod Grónska. Ale to bylo jen tak jako okrajově jedna z cest, ale opravdu takový to polární cestování. Předtím ještě jsem byl v roce 1989 v Antarktidě, kdy jsme zakládali takovou malou českou stanici. Ale ten
začátek bych řekl, začal tak asi rokem 1992. Já jsem po převratu pracoval jednu dobu v Německu. Tam mi sehnal práci bratr a bydlel jsem tam u svého šéfa a jednou přišel takovýma novinama, ukázal mi tam článek, velkou fotografii a expedice Arvid Fuchs s jachtou Dagmar N kolem severního pólu. A řekl mi, hele, ozvi se, napiš mu. Tak jsem mu napsal nebo zatelefonoval, navázal jsem kontakt a on mě na tu expedici vzal. Byl jsem tam jen krátkou dobu a v té době byla ta expedice byla v Rusku, kde jim to zajišťovala ten pobyt nebo ty papíry a různý ten servis. Jedna ruská agentura, v níž byl takový veliký polárník Michal Malachov a další polárnice. A já jsem se tam tenkrát zmínil, jen tak v rozhovoru, že bych chtěl jít na severní pól. A oni mi ještě ten rok poslali pozvání jedna z prvních expedic nebo výprav, která byla vlastně zaměřena komerčně pro turisty. Nebyla taková ta dlouhá, co chodil Amundsen, teda Píry a těhle polárníci, byla zkrácená. A to znamená zkrácená na jak dlouhou dobu? Asi my tak? Jsme tam šli asi jen 100 km před severním pólem. Jo, jenom. A startovali. No a dlouho jsem scháněl sponzora, nakonec to dopadlo, že jsem tam měl s vysavačem, s Luxem, no. Ta firma mi na to dala peníze a vlastně tím rokem to nějak začalo. Pak jsem měl do Grónska připravovat zájezd 94. protože už jsem začal pracovat jako průvodce. No, a k tomu jste se teda dostali k tomu průvodcovství? No to tak nějak postupně. Já jsem ještě po listopadu byl nezaměstnaný, měl jsem takový různý práce, takový stavební dělník, jo, takový. Jste velice prodával, člověk, prodával jsem vysavače a no. Když jsem prodával ty souběžně jako ty vysavače, tak jsem ještě začal dělat pro jednu turistickou kancelář průvodce. Jezdil jsem třeba do Afriky, po Evropě s autobusama. Takže teplo. I teplo, ano. Procestoval jsem, dá si říct, celou Evropu s tím, s nima a postupně pro ně jsem připravoval i zájezd do Grónska i na Špicberky. No a pak už se to nedalo ty vysavače prodávat, dělat dvě práce, tak jsem už se věnoval jen tomu průvodcování. Takže od té doby se vlastně věnujete, dá se říct, už jen průvodcování a jednak pro cestovní kanceláře a pak i samostatně já si dělám svý takový mini výpravy do těch polárních oblastí a nebo i na hory, třeba na Aconcagu, ten nejvyšší Ameriky, už jsem byl 9x. Máme tady nějaké video, koukám, tak tohle jsou záběry ze severního pólu, kam už každoročně jako lítám, s turisty chodím na ten severní pól. Já vím, že na tom severním pólu jste byl snad do letošního roku 10x, je to pravda? 10x. Já jsem tam vlastně jako byl v té oblasti 8x, ale 2x, když jsem tam byl na tom severní pólu, tak jsem šel na 2x. Došel jsem s jednou skupinou, vrátil jsem se, vzal jsem druhou skupinu a znovu jsem šel na těch 10 dní. Ta skupina, to znamená, to je zhruba kolik tak lidí? Ono to může být jeden, až třeba pět, šest lidí. V tomto roce jsem šel na 2x, opět zase 2x, tak v první skupině jsem měl 5 lidí, tam byly 3 Rusové, jeden Francouz a jeden Čech. A po druhý jsem šel jen s jedním ruským klientem, který si mě jako vyžádal, chtěl jít, abych já šel s ním, tak jsem šel po druhý takhle. A na příští rok měl bych tam jít a budou tam nějaký Češi. V roce 2011 tam pojedete po 11. No. Takže tohle máme teda z toho severního pólu. A tady třeba takhle se tam právě, to je letadlo, který lítá v severním pólu, je tam vybudovaná polární stanice Barneo v blízkosti pólu. Docela zajímá, kolik tam je tak stupňů, protože taková průměrná teplota zhruba, kolik tam tak může být? Nejoptimálnější období pro tyhle ty lyžařské výpravy nebo je tak zhruba ten duben, měsíc, kdy je už světlo, tam už bývá celý den světlo. Není tam ani extrémní zima, ani jako teplo. Samozřejmě bychom byli rádi, že kdyby bylo tepleji, ale nemůžeme, protože vlastně to moře je zamrzlý. A když pak přibývá, jako se otepluje, tak je čím dál víc ty ledy praskají, je víc a víc vody.
Takže tam může takže být. Takže pokud chceme na severní pol, tak nejde. Může tam být. Tam to kolísá. Můžete tak zažít pár stupňů i nad nulou. To vážně, se stalo, tak. Ale to, že jsme tam měli najednou úplně v oblevu, nepřišlo takový velký oteplení. No. A může být třeba minus 30, minus 40. To tam skáče a je to nevyspytatelný. To je docela hodně. A mně právě pochod, mně se to strašně líbí. Já to rád chodím. Vám se líbí ta zima, minus 30, minus 40. To ne, mně se líbí ten pochod na severní pól z toho důvodu, protože se to nedá předem naplánovat. Hmm. Je to opravdu, člověk musí při to myslet. Hmm. Ten, no tak tohle. No, to je ten můj, to nejsem já, ale to ten to bych nepoznala, poslední můj ruský klient, který tam byl se mnou a tady se reduje, že jsme dosáhli severního pólu. Mě nedá se nezeptat na to, samozřejmě je mi jasné, že to oblečení musí být nějaké speciální vybavení, ale tak co třeba, když opravdu je někdo tak nadšený jako vy, jaké to oblečení musí být teda, kde se třeba sežene, nebo jsou nějaké specializované obchody? Ano, já mám svý vlastní oblečení, který mám vyzkoušení, že? Ale pokud byste třeba vy chtěla se konkrétně jít na severní pól, můžete tam i letět vrtulníkem, nemusíte, že tam se pořádají pro starý lidi, že tam... Takže ani člověk nemusí vystoupit. Ano. Hmm. No, vystoupí na tom. Vystoupí. Vystoupí, projde se tam třeba na 2 hodinky, ten nejlehčí variant, ale pokud jdete do té oblasti, tak dostanete veškeré vybavení od té agentury, která to pořádá. Tam prostě přiletí lidi na Špicberky a od spodního práda, od ponošek až po polární vybavení. To je, dostane ten člověk. Veškerou... A kolik tak třeba vrstev ten člověk na sobě má zhruba? Nebo to je jenom jedno oblečení, které je opravdu jako hodně silné? Dostanete to hodně. Je tam možnost, někdo je jako z těch teplejší oblastí, třeba tam jsem prováděli Mexičany, měl jsem tam v loňském roku, v roce první Mexičanku a ženu vůbec, první ženu z Latinské Ameriky. Jo, kterou jsem tam. Tak tyhle lidi jsou takový trošku na tu zimu nepřipravení, ty si to třeba vezmou víc. A musíte to oblečení neustále přizpůsobovat té teplotě a těm povětrnostním podmínkám. Znamená, že když jdete na delší dobu, tak máte toho oblečení teda více. Ano, raději je mít nějakou rezervu, protože a neustále, když se trošku jako je méně zimy, tak trošku zase se svlíknou, nesmíte se zase nějak moc přehřát, protože ta vlhkost se zase na, jako sráží. Jo, tak. A s botama to je třeba jak? To jsou jenom jeden druh bot? Nebo? No, boty to je vlastně ta nejdůležitější součást toho vybavení, tak musí být opravdu jako kvalitní. Já říkám, můžete mít dobrý oblečení a nemáte dobrý boty, tak já mám stejně zima. Takže to máme, já mám třeba kanadské boty, to jsou speciální, to má 2 vložky a Rusové, s kterými spolupracují, taky vybavují taky kvalitníma botama. No. To je, říkám, to nejdůležitější. No, to určitě. To jsou opravdu krásné záběry, takže... To je kde tak zhruba natočené? Tohle myslím zrovna z letošního roku a to, co vidíte teďka, tak to je takovou nejhorší překážka, kterou já nemám rád, protože nemáme třeba, jsou taky sánky, že se to dá třeba veliký, že se to dá jako přepádlovat na druhou stranu, ale vychodíme většinou prostě tyhle ty překážky musíte buď obejít. Když je tam voda, tak to obcházet, anebo čekat, až to třeba zamrzne, nebo po tenkým ledu opatrně to přecházet. A tam hrozí, že se třeba proboříte. No. A když se to stane? Stalo se vám to třeba někde? Mně osobně ne. A ani mým klientům zatím. No. I když jsme přecházeli na ty místa, letos to bylo opravdu na hraně. Ano. A těch vodních překážek bylo hodně, a to tenkýho ledu taky. A musel jsem i někdy přejít místo, kde vlastně ty ledy jsou v pohybu. Jako se pohybou ty kryje takhle vedle sebe, že to skřípe. A tak jsem, rychle jsme to třeba přišli, anebo já jdu jako první. A těm lidem, co jsou za mnou, napředu zkoušet a říkám jim, až se to pomdenou, takhle začne vlnit, tak na mě křikněte. Protože to už je na hraně a pak už hrozí, že se proboříte. No.
A kolikrát třeba také ročně vy takhle tam lítáte, nebo si děláte tyto výlety a expedice? Tak na Špicberky, na severní pól, jen v tom měsíci dubnu se tam dá. Pak samozřejmě jsou v létě jedině zase s ledoborcem, to je úplně jiný druh dosažení severního pólu. Ale jinak já ještě, když třeba jedu na ten severní pól, protože děláme to přes Špicberky, kde vlastně všichni se tam jako celého světa tam přiletějí do Longyearbyenu, tak třeba ještě tam pořádám lyžařské výpravy na Špicberky. A vlastně ty Špicberky jsou mý takový nejnavštěvovanější místo. Byl jsem tam zhruba asi 40krát. Jak teda 40krát? v zimě, tak i v létě tam jezdím, pořádám hlavně s turisty výpravy. Dokonce jsme tam byli dvakrát na Silvestra, slavili jsme tam i milénium. Tak to by mě docela zajímalo, jak tam může vypadat se Silvestra. Já myslím, že tehdy jsme byli asi nejsevernější vůbec lidé na světě, kteří tam ve stanu při svíce za polární noci oslavili příchod nového tisíciletí. To zní až romanticky, bylo to nádherný. A mám zážitek na celý život z toho. No. Takže to je moje oblíbená oblast a bude. No a další takovou, kam jezdím často, je Grónsko. Zrovna vidíte záběry z Grónska, z toho ledovcového štítu. Ano. Tam je mimo Antarktidu je vlastně Grónsko největší, je největší ledovec. No a to je sice ve Špicberg, ale je to, ty soby jsou taky v Grónsku, tohle je taky Grónsko, tady je vidět okraj toho ledovcového štítu. No tak tam jezdím, byl jsem tam možná zhruba 25krát. Já mám pocit, že teda jak z toho vašeho vyprávění, že vlastně v České republice vy skoro se vůbec nevyskytujete. No tak, ale jo, to je zase... Samozřejmě, ale jako... Teďka například skončí sezóna, teď do konce roku vlastně jsem bez práce a je to špatný, no ale zase po tom novém roku vyrazím, už tam mám spoustu jakoby výprav. No, dělám jak ty výpravy s těma turisty, to mě vlastně živí taky, že musím se nějak živit a tak dělám i svoje vlastní solový třeba výpravy, anebo jen... Mě docela zajímá, jak je to finančně nákladný, taková výprava, jestli se to dá nějakým způsobem popsat, kolik tak zhruba? Tak ty turisty, pokud tam jedou, to je zhruba záleží kam, je to trošku dražší než někam k moři, protože tam potom ty letenky a podobně ty spoje, to jsou malý letadla, tak je to dost drahý. A jak dlouho se tam třeba takhle letí? Tak na Špicberky během jednoho dne se třeba dostanete, že do Grónska taky během jednoho, dvou dnů, takže se to není dlouhá cesta, ale ten severní pól je drahý teda. To je zhruba ta lyžařská třeba výprava na těch 10 dní, co já tam chodím. Oficiálně to přijde skoro přes 23 tisíc euro. Jo. Já teda vždycky se pokusím aspoň pro ty český účastníky nějakou slevu jim dojednat, protože mám dobrý kontakty s tím hlavním organizátorem Viktorem Bojarským. Takže, no ale... Tyto záběry jsou pokud já jedu svý vlastní výpravy, jo, tak to jsou výpravy, které se teda financuju. No a do toho Grónska ještě na Špicberky, tam to není tak ještě není tak drahý, jako třeba chci ještě jít na jižní pól do Antarktidy a to nezvládnu, prostě bez sponzorů. To je, jsou drahé záležitosti. No. Takže budete schánět sponzory. No jedině tak. No. A daří se? Já nemám na to nějak velký čas a nemám vlastně takový ty manažerský, jako někoho přesvědčovat, aby mi ty peníze na to dal, nemám na to, říkám. Tak třeba po dnešním pořadu, až vás někdo uvidí, tak si řekne, no, že toho já mimo to, že dělám ty polární oblasti, tak trošku koníčkem jsou i ty hory, nebo dal jsem si takový cíl, projekt, jsem to jako 7 vrcholů a 3 póly, to znamená víc všechny ty nejvyšší hory kontinentu. Mám již 5 a schází vlastně Everest. To jsem se chtěla zeptat, kolik máte na Vinson v Antarktidě, no to jsou ale pro mě finančně takový položky, které na to nemám, že jo. A chtěl bych ještě samozřejmě aspoň jednou jít na ten jižní pól. Snad možná, jestli se mi podaří podobně jako na ten severní pól, kam chodím vlastně pracovně, že ještě dostávám peníze, tak nevím, no možná jedině je to cesta, jak se tam dostat, no. A my máme i další plánovaný krásný výpravy, ale o těch se nebudu zmiňovat. Ne? Když se o tom moc mluví předem, tak to pak nevíte. Poslední letošní
pěknou výpravu s kamarádem jsme přišli jako první Češi na lyžích Baffinův ostrov. A na to vzpomínám. A to je zážitek. Hlavně to byla expedice jako krajinově nádherný hory a příroda. A jak se tam bylo dlouho? Já nevím, tak asi 20 dní a zvládli jsme to. No to je ze Špicberg, ano, ty soby. To je krásný. A to bylo takhle blízko vás? Ano, oni někdy jsou třeba tak zvyklí, nebo že oni špatně i vidí, takže přijdou k člověku se podívat, co to je za zvíře. Takže a někdy nezautočí, nejsou ne, zatím se to nestalo. I když může třeba se taky stát, no ale jsou plaší. Tak to je teda opravdu krásné, já jako milovník zvířat, teda tohle by mě asi hodně zajímalo. To je Špicberg, Longyearbyen, to hlavní středisko tam. A tady vypadá, že bylo docela teplo. No to jsou letní ano, záběry, tom červenci. A tam je zhruba třeba kolik tak stupňů? Může být až třeba 15 stupňů, jo, 10, od 5 do až 15 stupňů. To si myslím, že zase na to chození může být zase příjemný. No, někdy je tam svítí sluníčko, že se svítíme jen tak do trika. Ono tam sluníčko je i teplejc, ale fouká někdy ten studený vítr, že zase musíte se přioblec, ale rostou tam i houbičky a kytky, no já tam sbírám houby. Vážně? Takže si vždycky přivezete a vůbec třeba v Grónsku tam vůbec je ten houbový ráj, prostě tam to jsou každý den smaženice, no. mimo teda ryb, zase tam ryby chytám v Grónsku, takže buď houby, nebo ryby, to se tam uživím. A ty ryby to mě docela zajímá, protože mám taky ráda ryby, tak co tam třeba jako takhle se dá chytit? Tak v moři chytám trysky, ano a tak v těch jezerech nebo v řece tam jsou lososy, siveni, takový to dravý ryby. Takže rozděláte ohýnek a no a když mám hlad, tak s ním jako tady, tak s ním hned syrovou, no. Si nasolím, no, to je čerstvá ryba. Dá se to teda, jo? Já jsem to viděl u Eskimáku, že nebo jsem byl na Sibiři u lovců, že to takhle jedí, no tak jsem zkusil strašně mi to chutnalo a nasolím si a s nimi hned syrovou třeba. To je z Grónska, opravdu. Tomu říkají Grónské Švýcarsko. Zrovna to je, jsem se vrátil teďka v září z posledního zájezdu, kde jsme šli. Takže září jste byl teda naposledy. Naposledy a no, to je z Grónského zase ledovce, kdy v létě, jak to tam na okrajích taje, tak tam jsou takový říčky, potůčky a no. To jsou krásný teda. Ne, je to úžasná krajina. Je to třeba Grónsko, pobřeží Grónska je nádherný, hornatý. A máte to jako vysloveně i takový jakože relax, jakože se tam těšíte, že si odrelaxujete? Samozřejmě je to úplně jiná krajina a každému, kdo se chce trošku jakoby je přepracovaný, tak to doporučuji. Jo, já třeba jsem si jednou vzpomněl na toho skladatele nebo Svoboda, že jo. Jako, kdyby třeba takový člověk vyrazil do takovéhle krajiny, já si říkám, tak tam se opravdu přijde jako na jiné myšlenky a třeba to probere. Tam je dostatý, já třeba jdu na expedici, když jdu tou expedicí, že třeba přes Grónsko, tak tam člověk má čas a teďka projde všechno. Tam by mít a to se nestává i účastníkům, třeba jsem tam měl jednoho účastníka a ona na konci toho měla asi 3 stránky popsaní, co všechno udělá, až přijde domů. Jo, protože tam má jako čas popřemýšlet, jo, třeba filozofovat a přijde a nakonec zjistí, že to, co chce udělat nějak, že by se chtěl udělat sebevraždu, že to nemá smysl, že ten život přijde a uklidní se, sklidní se, jo. A když třeba jdu ten extrém, tu expedici, třeba jsem šel přes Grónsko, což sám v 96. roce, což považuji za svůj největší jako výkon, tak si uvědomíte i třeba jiný stránky, jak třeba lidi jako najednou jako cenu má jídlo, nebo základní životní potřeby, a že to ostatní, to nemusíte mít, jo. A já už jsem tak trošku z toho vycvičený, nebo já třeba po dětech, když nedojí, tak já to po nich dojím. Já prostě vidím, si vzpomenu na to, když jsem na tom ledovci a jak bych si dal jen kousek třeba chleba, jo. Jakou to má cenu. A je tam třeba Teplo od toho vařiče, jakou to má obrovskou najednou cenu a ty peníze. Tam si s tím můžete akorát udělat ohýnek. Takže předpokládám, že si berete sebou určitě něco základního, ale tak jako dobře, ty ryby, houby a jinak
jak se tam jako člověk může stravovat? Ještě? No tak ta strava musí být, pokud jdu na extrém, to znamená na dlouhou dobu a musím mít ta to. Ta dlouhá doba je kolik tak zhruba? Třeba měsíc, no, měsíc. To je, no, nebo 3 týdny dám ty výpravy, tak tam musím šetřit každým gramem, protože to všechno tahám. Tam nemám prostě nebo na zádech, anebo na sáňkách, tak ta strava musí být vysoce kalorická, že? A musí být rychle se připravit, to žádný dlouhý vaření. Tohle je třeba vaření na severním pólu ve stanu, kde máme krásný kamínka, ale to jdeme na 10 dní, tam si potom ještě topíme, jo? Tam je teplo, vidíte, že to si tam udělám příjemně, že? Netrpím. I přes noc, no, jako se dá. No celou ne, ale než jdeme spát, tak třeba chvilku musíme osušit ty věci, že? Podobně. No tak ta strava je velice kalorická, no a založená třeba na tucích, no. Hodně třeba jim nudličkou, jen takový ty instantní polívky z Oliotu, pak mám od sponzorů různý takový přípravky, takže dochutím to různě, hodně a do toho. A občas máte i pejsky sebou. Tak abych se přiznal, nikdy jsem nejel se psím spřežením. Jel jsem, ale to bylo v létě na kolečkách, když jsem tam stopnul na silnici. No ale nějak nemusím, já mi stačí, když to vidím, to jsou eskimáci, skutečně tohle z nejsevernější osady na světě, seckymácký, z inuitský Siropolu, kde ještě vidíte ty lidi tam žijou, ještě tím lovem. A co vůbec takové setkání s těma eskimákama? Jak, jsou nějak jakože rádi se poznávají s novými lidmi, nebo? Jo, ano. Jo. Já bych řekl, že já mám aspoň zkušenosti tak, že jsou to takový milí, přátelští lidé, usměvaví, tady jako rádi se s vámi popovídají. A chytali jste třeba společně ryby, nebo? Taky jsem tam byl zrovna tady, chytali jako ty ryby, jak jsem tam u nich byl, že tak. No a jako pomůžou a bych řekl, mně se líbí, aspoň se mi to zdá, nebo byl jsem třeba v Siropolu, v té nejsevernější osadě, že třeba oni i ty rodiče, že jako ty rodiny ještě tak žijou jako společensky. Je celá ta, asi u nich není tak třeba taková závist, nebo taky ty záporní vlastnosti, jako, že ještě jsou hodně, ty rodiče, jsem tam, měli tam MDŽ, tam slaví den žen, zrovna jsem tam byl, tak si tam hrajou s těma dětma, jak děti si hrajou, že? Což u nás nevím, ty rodiče. No. Ale tak jako musí být asi zajímavý, jste říkal, že si hrajou, tak jak se tam takhle hrajou na tom sněhu, jako mají. No, oni, myslím, využívají každý možnosti k nějaký zábavě, protože tam nemají zase takovýto kulturní využití. Hodně tam koukají na televizi. Přijde polární noc na několik měsíců, tak co dělat, že? No, takže snaží se tam nějak zabavit. Pokud třeba v tom nemají to hřiště, tak třeba i na hřišti si postaví brankový tyče a hrajou fotbal. Aha. Populární je třeba jako všude na světě fotbal. No, takže normální klasický míč mají a těma butama. Viděl jsem tam v tom Siropolu, tam byla malá škola, nejsevernější škola na světě, měla asi 18 dětí, tak ty děti si tam hráli na ledu nějakou pálkovanou prostě. No tak teda máte úplně úžasné zážitky teda, to je super. A ještě se vrátím jenom k tomu, teda příští rok máte v plánu teda přesně co? Zase severní pól? No mám to hodně, jsem to naplánoval, ale ten příští rok jsem soustředil opravdu na polární oblasti, dělám třeba ty výstupy v Andách, nebo tak to jsem nechal být, ale tam mám, začínám hned, že jedeme v lednu do Hartangervy, to je nejvyšší položená náhorní planina v Evropě, a pak jedu do Karelie na lyže, pak jedu zase do Grónska, do východního pobřeží, na východní pobřeží, dodělám první jako. Takže ve kterém měsíci vás můžeme potkat v České republice? No, tak tady to bude, tenhleto jaro bude takový nabitý, to bude jen tak chvilku na chvilku přijedu, ale za pár dní zase někam jedu. A co třeba hory v České republice, nebo ty vás vůbec nelákají, ale nebo Tatry, nebo? No taky rád, že jako, nebo, no Tatrachu jsem nebyl dlouho, vlastně už mnoho let, ale tak proč ne vyrazit takhle na turistiku, ale spíš rodina, na to. Rodina, mě právě docela zajímá, jestli se vás rodina vůbec užije, jestli ale, jako s nima taky jezdíte na nějakou dovolenou. Nebo manželka s vámi jezdí na nějaké expedice? No, před 2 lety jsem měl náhodou, protože často lítám a mám ty bonusy, že od letecké společnosti, tak jsem to využil a vzal jsem celou rodinu
na Špicberky. Jo. A líbilo? Takže já myslím, že se jim to líbilo. Dokonce zaplatil nějaký výlet lodí tam z Longyearbyenu. Sám jsem nejel, protože to byl drahý, ale pro mě jsem to udělal. No, takže byli na Špicberkách a taky s dětma jsem byl, vzal jsem je třeba na Island. No, snad příští rok taky někoho vezmu do Grónska, pokud to jak finančně to zvládnu. No, oni spíš ale milují to teplo, že? Takže nějaký Egypt a Tunisko. Přiznám, že já taky miluji teplo, no. Ale po vašem dnešním povídání si myslím, že takový výlet na severní pol by asi nebyl marný, protože to jsou určitě, je to spoustu zážitků a je to určitě něco úplně jiného, jak jste říkal, a asi člověk tam úplně zapomene a vypne a může relaxovat. No a já myslím, že to, jak jste říkal, to relaxování je tam opravdu vynikající a že to doporučuji takovým těm duševně pracujícím lidem, opravdu přijít na jiné myšlenky a myslím, že tam přijdou na spoustu takových nových nápadů a že si tam odpočinou. No. Tak já vám moc krát poděkuju za dnešní opravdu velice zajímavé povídání, popřeju vám hodně úspěchů do toho příštího roku, ať se ženete sponzory, ať se vám všechno povede, no a s vámi se loučím a budu se těšit příště. Já děkuju za pozvání. Naschledanou. Infogloub.cz, portál o všech známých i neznámých místech na Zemi. Tipy na výlety, novinky ze světa letních i zimních outdoorových aktivit. Infogloub.cz, SK nebo EU. Hledáte ideální řešení v oblasti úklidu zahradnických či řemeslných prací? Spolehněte se na profesionály. www.rossiservice.cz